Ahojky. Vás zdravíme u dnešního videa. Dneska nás čeká cesta do Španělska. Tady z Nice z Francie, směr Španělsko. Což je asi 10 hodin. Skoro 11, takže chvilku to zabere. Ale ještě cestou chceme vzít Cannes. Takhle tady máme snídani. A pak vyrazíme. Finální destinace ve Španělsku teprve uvidíte. Tak my teďka jedeme do Cannes, což je tady kousek odsak, nebo kousek, tak hoďku odsak, takže teďka jedeme a tak. Tak jedeme po pobřeží schválně, ne po dálnici, ale po pobřeží, aby se mohli koukat na moře a na to, jak to tady je hezký. Ano, takže se pojďte podívat s náma. S parkováním teďka momentálně. Ne, tady je parkování, tady je parking. Tady. A to je pro autobus, ne? Jo. Bus. Co to znamená velo? Můžu tady jet, když jsem velo a cez pár bus, nebo tam na druhou stranu. Tak dobrý, povedlo se nám to, jsme tady normálně na parkovišti pro auta. Pohodička, jahodička. Je to dobrý, tak. Zlato. Uprostřed Cannes, tak dáváme další Dream Building zase. Dáme dozadu a pak ještě tam až jako za rok, kam to pokračuje. Tak je to úplně plný jacht tady, protože tady je bohatá oblast. Jedna krásná jachta vedle druhý. Abyste nám věřili, fakt jsme v Cannes. No a takhle úplně plnej vypadá ten celý přístav tady. To je úplně šílený. A tamhle vzadu, ta budova veliká, tam teďka jdeme, to je kasino. A vedle je úplně vysáčkovaných, prostě spoustu těch úplně obřích jacht, ne jako ty menší jsou tady. Tam jsou fakt ty obří jako za miliardy. A takhle tam parkuje vedle sebe. Až úplně do moře tam dozadu, takže se jdeme podívat tam. Tohle je to kasino, docela futuristická budova, zajímavý. A hned takhle vedle, právě jako zákazníci, co přijedou, tak tady si zakotví lodičku a jdou do kasína. To je prostě šílený. Tady je ta loď, co jmenuje Sushi. A jo. Teďka se tady snaží jedna loď zaparkovat mezi tyhle ty dvě a má to jako hodně close. Tady na levou už se nevejde, tady už to tam jako štelujou a tady má fakt jako sotva metr, tak to je crazy, to jsem zvědavý teda. Takže ve zkratce, nevím kolik miliard euro tady v řadě vedle sebe stojí. Ale je to vedle kasína. Nádherný a je to totální dream building. Napište do komentářů, kdo by taky bral nějakou takovouhle jachtu, protože my fakt jo. To my fakt jo, no. Myslím, že jako kdo by nebral. A dámy a pánové, zdejší mekáč, tak můžete, tady je take away. Venku a tady si to vyzvednout. Tady nebo dovnitř a takovouhle jako terásku má, tak je tady u toho hned toho přístavu. Hezkej, co? Líbí? Jo. Jseš tam? Jo. Jenom takový rychlo point k mekáči, tak tady mekáč je spíš jako restaurace za mě teda. To má vevnitř takovej jako nádech, jako no, i venku to vypadá prostě jako normální restaurace a ne jak fast food, takže tady je to tady hezký. Jo. A mají vyloženě i trička, kde má jakoby to M-ko, pod tím Cannes napsáno, takže to je asi jakoby Cannes mekáč prostě vyloženě. Cannes. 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 Já nevím, jak to čte. Takže je mekáč 10 z 10. Jo. A má jiný ajstíčko než v Česku. Kam teďka jdeme tady? Teďka se s námi pojďte dát třeba do Amarina. Tam mají prej dobrou zmrzlinu, já to znám z Prahy, takže. Takhle, tohle je ono. Jsem si proměnila zmrzku a takhle je další ulice. Tady je to tak hezký. A i ten obchůdek je hezký. A takhle to postupně paní tam tvaruje vždycky na ten kornel. Vždycky vezme jinou žičku a jede. Sorry? Crazy. To máme hotový a paní to vytvaruje vždycky také do kytičky, takže to je hustý. Je to hrozně hezký. 10 z 10. Tak a teďka směr Španělsko. Směr Španělsko. 10 a půl hodin před náma, dojezd ve 2 ráno. Jej. Ale co? Těšíme se. Takovej zvyk tady ve Francii, to už jsme pochytili. Jsme víc jako zdejší. Kdykoliv je přechod, tak auta parkují jako tím čumákem skoro na přechodu. Takže tam jako zastavíš, skoro jak když bys to přejela. A tady koukáš na ten malej semafor dolů. Tady na tenhle. A tady pro ty, co stojí vzadu, mají tady vysoko. Tak ještě na závěr Cannes, jsme byli na těch lodích, tak každý z nich asi teďka tady kousek hned odsaď, tak má svoje letadlo nebo vrtulník. Vzlítá tam. Teďka akorát nám tady vzlítá letadlo. Nevím, jestli tam je vidět, ale vzlítá. No tak jsme se stihli teďka tady v Cannes podívat jak na lodičky, tak na letadla. Ano. A na vrtulník. Podle mě nějaký ty lodě možná mají nahoře i heliport. Tam posadíš normálně vrtulník. Co tady je ten malej podle mě? Tady je zdejší kino, tady máte reklamy na Ben when you said, hey.
No. Měli jsme mega great deal s tankováním. Natankovali jsme mega chytře a za mega dobrý peníze. A ještě lepší naftu, aby autíčko bylo zdravé. A byla o 0,2 eura na litr levnější než ta klasická tady na dálnici. Takže jsme na cestě, zbývá nám 9,5 hodinek. Tomáš řídí skvěle. Máme všechno, co potřebujeme vidět v ubytování. Ano, a já tady dělám psychickou podporu. Jo, zlato. Ano. Ano. Of cross. Of cross. Dámy a pánové, máme tady další situace s policií. Asi, nevím, jestli je to policie, ale každopádně tady za náma už je... Nebo cíždí. Jo? Tady celou dobu vedle nás, já vám to zkusím ukázat. Tady v tom okýnku úplně modrý světlo prostě, jakože auto modrý. A oni celou dobu jeli za náma. My jsme se mega báli, že další z Čech prostě od nějakých španělských policajtů. To by bylo v každém videu jedny policajti, co by nás zastavila. Jsem na udělat sérii, necháváme se prohledat od policajtů všude v Evropě. Když to auto po Evropě, to bude takhle. Takže další fórek. Takže my už tam skoro jsme. Zbývá nám 30 minut. Nechápu Tomáše, ale je skvělý, protože to celý odřídil. Máme za sebou skoro 11 hodin cesty. Vyrazíme v 14:30. Už se hodně těšíme. Na postel. Tak.